Perhaps darkness was meant to remain forever unspoken. To balance the scales. To lie eternally dormant. And if so, if that is its true nature, what awaits those who awaken it? Našimi hosty jsou David a Vojta, vývojáři z nového nezávislého českého studia Esanti Games. Ahoj, vítejte u nás. Zdravím. Ahoj. Jsme moc rádi, že jste přijali pozvání k tomuto tomu povídání. Máme vás tady vlastně vůbec poprvé a naším tématem, předmětem tohoto hovoru, bude váš chystaný nový projekt, hra Secret of the Deep. Než se k ní ale dostaneme, právě protože spolu mluvíme poprvé a protože jste nový studio, tak vás požádám, abyste se vlastně našim divákům představili. A studio necháme za malou chvíli, ale abyste se představili vy oba osobně, jakou vlastně roli v Esanti Games zastáváte. Mhm. Tak moje role v Esanti Games je vedoucí vývoje celého projektu Secret of the Deep. A to znamená zaštiťování produkce, skánění lidí a dozor nad celým vývojem. Jasně. A v tvém případě? Tak já mám roli lead game designera a vlastně jsem odpovědný za to, ať se ta hra dá hrát a ať je zábavná. Super, pojďme teda teďka k Esanti Games. To je tým, který my jsme v krátkosti představovali na Vortexu článkem na webu, v novinkovém souhrnu jsme se tomu taky věnovali, ale to jsme tak jako spíš naznačili, co plánujete dělat, ale na tomto místě, než se pustíme k tomu vašemu titulu, tak si myslím, že je na místě říct, kde se vlastně Esanti Games vzali, co to je za tým, jak je velký, jakým způsobem fungujete, jaká je vaše představa o hrách, které chcete dělat. Určitě. Tuhle tu otázku si vezmu já s dovolením. Esanti Games založil náš majitel firmy Dušan Krnáč už před pár lety, nicméně vývoj aktuální hry běží pouze 11 měsíců. Tým je velký, cca 30 lidí, full time asi 20, nicméně máme nějaký externisty, dodavatele různých, řekněme, asetů a podobně, takže kolem 30 lidí, subjektů. A dneska jsme v takové jako době, že se často řeší minimálně mezi hráči, jako kam vlastně ty týmy míří, kam směřují, je to jako dvouáčková produkce, tříáčková, jaká je ta vaše představa o hrách, který chcete dělat, nejen nutně tý první, jako co to má být za tituly, jsou to tituly, které míří spíš prostě do Evropy nebo do celého světa a tak. Jo, jo, samozřejmě chceme dělat co nejlepší hry, ale to snad každý, kdo to dělá srdcem, ale míříme spíš k té tříáčkové produkci, nicméně máme před sebou ještě dlouhou cestu. OK. Můžete naznačit něco víc k tomu, jak dlouho se tenhle ten projekt rodil, protože říkáte, pracujete na něm několik měsíců, studio, ten jeho nápad založit je tady už nějakou dobu, pohrávali jste si s myšlenkama i na jiný projekty, nebo co zatím stálo, že teďka jste vyrukovali s touhletou aktuální věcí? Jo, určitě. Pan Dušan Krnáč měl na stole spoustu nápadů, ať už nějaký webové hry a strašně maličký projekty, 2Dčko, a až to vlastně vykrystalizovalo v to, co děláme teď, což je Secret of the Deep. A ta cesta byla dlouhá, primárně teda pro Dušana, který to nějak vnitřně zpracovával, tady tyhle ty věci, kterým směrem se chce vydat, jo? Kterým to chce směřovat, protože samozřejmě hry stojí peníze a vydělat dostatečné množství peněz na vývoj takovéhle hry zabere nějaký čas a když už se do toho člověk pustí, tak to nechce promarnit. Jasně, určitě. Tak pojďme teda k tomu vašemu debutu Secret of the Deep. Na úplném začátku myslím, že je nezbytný ukotvit, co je to vlastně za titul, jaký je to žánr, jak jste daleko, kdy přibližně hráči budou si moci tenhle kousek vyzkoušet. No, tak já jenom doplním Vojtu, co to ještě říkal, tak vlastně Secret of the Deep jako taková je vlastně v produkci momentálně 11 měsíců, jestli blížíme k roku. Ono studio sice existuje delší dobu, ale právě díky nějakým těm nuancím, o kterých Vojta jak nakousl, tak jsme byli nucený, nebo náš majitel byl nucený ten vývoj nějakým způsobem resetovat a pracovat s tím takhle. Takže jsme teď na 11 měsících a vyvíjíme, nebo teď jsme oznámili... Teď jsme oznámili vlastně akční adventuru, která v sobě kombinuje, nebo která má ambici zkombinovat v sobě prvky RPG s hack and slash kombatem,
do kterého se snažíme přivést takovou zajímavou míru taktiky a celý to zabalit do jako high fantasy příběhu a atmosféry, tak aby jsme dosáhli něčeho, co tenhle ten trh bude považovat za zajímavý, protože my chceme, jak už se ptal na začátku, co vlastně my jako S&T Games chceme dělat, tak my chceme dělat zajímavé věci, chceme dělat nové věci, i když samozřejmě je to riskantnější, než nějakým způsobem se držet zajetých systémů a my si to uvědomujeme, ale to je právě to, co nás na tom baví a to, co vlastně nás u toho drží. Já jsem se taky ptal na to a tam samozřejmě pořád ta moje otázka míří, jak si myslíte, že to bude trvat dlouho, než se hráčům dostane něco z toho, na čem pracujete do rukou, protože už asi můžu naznačit, že vím, že nepomýšlíte na to, že byste rovnou vydali plnou verzi, ale plánujete Early Access. Mhm. Je to tak, já asi nechám potom nechám dokončit Vojtu potom tuto otázku, ale můžu odpovědět určitě na to, že hráči budou mít možnost si tohleto vyzkoušet vlastně, nebo měli možnost si vyzkoušet tohleto na Comic-Conu, kde je vlastně jakoby první nějaké seznámení s tohletou hrou a s veřejností. My samozřejmě děláme playtesty, protože hra vzniká u toho, když se hraje a ne na papíře, jak známo. Nicméně čeká nás ještě dlouhá cesta předtím, než tu hru vydáme už jenom v tom Early Accessu, což by mělo být koncem tohohle roku. Ty bys k tomu něco doplnil, k tomu Early Accessu? Jaký je jeho rozsah, co můžou hráči očekávat na začátku a naopak, jak se bude lišit ta zamýšlená plná verze? Jo, určitě. Na začátku v tom Early Accessu, který by měl, jak zmínil David, být ještě letos, tak bude 10 až 15 hodin hratelnosti, odhadovaný samozřejmě a tý hlavní linie, když to hráč bude hrát, jak má, a ne glitchovat a speedrunovat. A potom ta full verze se bude lišit tím, že bude mít násobně větší obsah, delší hratelnost, rozmanitější prostředí a jasně. Tak, no. Pojďme si povídat o té hratelnosti. My jsme si představili přibližně to téma, žánrově jsme si to zasadili, řekli jsme si něco málo zatím o tom světě, nějaký high fantasy. Co je to přesně za svět, do kterého se hráči vydají a jak se to vlastně bude hrát? Protože pro vás jako pro VRáře je to jako jasný, no to vždycky známá věc, který se věnujete, ale hráči při pohledu na první screenshoty nebo trailer, dejme tomu, si třeba ne vždycky dokážou udělat přesnou představu o tom, jak to bude v praxi vypadat. A opravdu vlastně mě zajímá ta jednoduchá odpověď ve stylu mám postavičky, postavičku s ní něco dělám, prostě jak vlastně to vypadá, když se do té hry pustím, co je mým úkolem. Určitě, no celkově příběh Secret of the Deep je zasazený do autorského světa, který vlastně vyšel z myšlenek našeho zakladatele pana Dušana a pana Dušana Krnáče a my se, tohle je vlastně jedna z první, nebo je to první hra, kterou jsme se rozhodli do tohoto světa zasadit. Hráč se v Secret of the Deep zhosťuje role vlastně bezejmenného hrdiny, na začátku bezejmenného a pomocí vlastně, nebo skrz příběh bude postupně odhalovat to, proč vlastně ho na začátku, už v prvních minutách hry, samotná smrť oživí. A co vlastně jakoby je jeho úkolem v té hře. My tam pracujeme s takovým tématem toho, že vlastně postava i hráč objevují příběh jako takový postupně a tím pádem jsme schopni vlastně na základě tohle, nebo věříme tomu, že budeme schopni na základě tohle budovat i samotnou atmosféru ty hlubším způsobem. Hra jako taková, co se týče hratelnosti, tak jak už jsem říkal, tak se snaží zkombinovat několik prvků, který obecně na tom trhu moc není vidno takhle dohromady. Jedním z nich je, nebo hlavním prvkem té naší hry je hlavně kombat. Ten kombat je nastavený na systému One with Many. Můžeme to připodobnit například starším hack and slash hrám, jako je například Pán prstenů Návrat krále, taková stará hitovka. Nebo, ale samozřejmě
jiným přístupem, například v tomhle žánru můžeme uvést i God of War starý, kde prostě hráč se snaží porazit hordy a hordy nepřátel a nějakým způsobem postupovat v tom příběhu. Co my do toho přidáváme navíc, je vlastně to, že my, jak vlastně uvádíme i v popiskách hry, do toho mixujeme i větší množství RPG prvků společně s důrazem na to, na preparaci hráče předtím, než se do těchto jednotlivých encounterů vlastně pouští. Tak jako by se měli v normálních hack and slash hrách to, že hráč vlastně tak nějak jako sice se postupně učí a zjišťuje, jakým způsobem se pohybovat mezi těma Jasně. hordama enemies, jakým způsobem s nima bojovat, tak my to tady trošičku rozbíjíme dvojitým loopem té hry, kde hráč se vlastně nějakou část toho loopu nachází nahoře ve svojí základně. Je to něco, co čemu my říkáme podhradí, kde se vyskytuje i majorita těch herních NPCs, které on se snaží postupně zvelebit, snaží se přinést zpátky naději těm lidem, které vlastně ohrožuje právě odtud Secret of the Deep nebezpečí přímo z té hlubiny. V té své základně se musí dobře připravit na to, než se vlastně vrhne dolů do hlubiny bojovat s těmi nepřáteli. Jakmile se mu povede dosáhnout té hlubině toho, čemu chtěl, což jeho cílem může být už jenom postoupit dál k dalšímu checkpointu, osvobodit další svatyni, která mu umožní se opět vrátit na povrch, nebo nazbírat určitý počet resources, nebo splnit, nebo získat quest item, který mu právě zadal někdo z těch jeho přátel, když to řeknu, nebo NPC, s kterým on pracuje nahoře, tak předtím, než vlastně on se tam vydá, tak se musí dobře zkontrolovat, jestli má dostatečně, jestli je dostatečně vybaven, jestli se vůbec dostatečný množství consumables, jestli má v pořádku equipment, jestli má dobře postavený build, například s ohledem na to, jaký spely si sebou tam vezme, jaký si tam vezme blessingy, respektive požehnání, což jsou pasivní atributy, kterými on dokáže upravovat svoji sílu. A samozřejmě taky, jakým způsobem si postaví, tak jak známe ze základních RPG her, build v rámci atributů. Pracujeme s klasickýma atributama až na pár, jako je například síla magie, síla fyzického útoku, obrana a tak dále. Tohle všechno, až se k tomu zpátky dostanu, si musí hráč dobře promyslet, než do té hlubiny vleze, protože nic z toho už vevnitř nezmění. A jediný způsob, jak on může vlastně přežít tu hlubinu jako takovou, ve chvíli, kdy už začne interagovat s tím combat systémem, který dole probíhá, tak je tak, že buď se probuje dopředu na ten checkpoint, anebo vlastně se bude snažit utéct, což v té naší hře by právě mělo být bude nastaveno tak, aby to nebylo moc jednoduché. Zkrátka a dobře, pokud vlastně podcení tu přípravu, což je ten taktický element, tak za to bude muset nějakým způsobem zaplatit. Co se stane, když zaplatím tu nejvyšší cenu, připravím se špatně a v tom podzemí zemřu jednoduše? Když hráč v tom podzemí zemře, tak my vypůjčujeme mechaniku, nebo takhle v první řadě potřeba říct, že ten hráč v výsledku, tak jak funguje náš narrativ, úplně neumírá, ale proč se to tak zrovna děje, je potřeba si zjistit až hraním samotné hry. Nicméně, ať se tady nedostanu do nějakých příběhových spoilerů. Nicméně z designového hlediska jako takového on zemře a to nechá po sobě tam nejen to, co tam za tu dobu nazbíral, kde tadyhle pořád tadyhle taky pracujeme s určitýma limitovanýma resources ve smyslu, že on má omezený počet toho, co on může odnést, respektive jako váhu batohu, kterou je schopen naplnit. A nejen, že tam nechá to, co už nabral, ale nechá tam i to, co si vzal sebou. Proto je potřeba přemýšlet i u té preparace na to, jestli si toho náhodou neberu moc a neriskuju moc. Vždycky by tenhle game loop dole by měl fungovat tak, že hráč vždycky zvažuje riziko a to, co z něj může dostat. A pokud tohle to zváží špatně, tak se může stát, že buď riskuje moc na lehkém fightu, i na lehkém fightu se samozřejmě dá umřít, když se mu to nepovede zrovna. A
a lehkej fight si udělá právě, takže si například vezme hodně těch consumables s sebou, protože mu v tom boji pomáhají. A nebo si naopak vezme málo, aby moc neriskoval, a pak je to pro něj samozřejmě těžší. My jsme mluvili o hlavním hrdinovi, pochopil jsem, že na tu postavu samotnou je navázaný určitý tajemství, proč je teda vybraná, je oživená na začátku hry, ale je to pevně daná postava v tom ohledu, že má nějaký jméno, nějak vypadá, anebo je to postava, kterou si hráči můžou upravit, vytvořit, tak říkajíc, přestože budou prožívat stejný nebo podobný příběh? Je to postava, která je předpřipravená a hráč si ji nemůže customizovat, alespoň ne v té míře jako v většině RPGček. Je to právě podřízený tomu příběhu, nebo pohrávali jste si s tou myšlenkou, že tam ta tvorba postavy bude, nebo by to právě nezapadlo do toho vašeho konceptu? Je to právě podřízený tomu příběhu a je to právě z toho důvodu, aby jsme mohli, my se snažíme pracovat v té hře hodně s hlubokýma tématama, které právě vycházejí z té původní kreativní vize. Ono by se to dalo i tak nějak, my samozřejmě jsme ji už přijali za vlastní, a protože nám to přijde opravdu skvělá, nicméně existují tady úplně základní myšlenky, které vyvstaly prostě z toho úplně základního konceptu našeho právě kreativního ředitele a majitele Dušana. My se ho snažíme nějakým způsobem zfunkčnit. Nicméně už během toho jsme ho přijali za vlastní. Takže jednou z těch myšlenek jsou právě určitý silný témata vykoupení toho hlavního hrdiny, silný témata boje dobra proti zlu, silný témata právě boje světla proti temnotě, k čemu se ještě tady dostaneme. A vlastně i toho, že i člověka, který v životě vlastně nedělá nic moc špatně, a vlastně dělá všechno dobře, tak nakonec může postihnout jako těžký, velice těžký osud. A tohle to celé vlastně se na konci toho příběhu rozuzlí. A i to je ten důvod, proč my jsme nakonec se rozhodli hře dát nálepku, jakože to akční adventura z prvky RPG, a ne přímo se zasazovat do RPG žánru jako takového. Protože právě nejsme schopni nabídnout hráčům takovouhle volnost v tvorbě postavy a řekněme v open worldu, ale my se snažíme vlastně tadyhle ty věci, co hráče na tomhle baví, například kostuminace, doplňovat jinými způsoby. Například hráč si může upgradeovat své vybavení a může upgradeovat i vlastně tu svoji základnu nahoře vizuálním způsobem, poutavým vizuálním způsobem až 9x vlastně v plném vydání hry. No, takhle. Je možný v tuhle chvíli prozradit, jakým způsobem bude ten příběh vyprávěný, jestli tam na hráče čeká nějaký cutscény, jestli ten příběh se bude posouvat dál i v tom podzemí, a teď nemyslím jenom do té míry, že hráč prostě prožívá nějaké věci a o nich by byl schopen vyprávět, ale jestli v tom podzemí na toho hráče vlastně číhají ty momenty nějakého objevení, zjištění, kdy si, tak říkat, bude moc připsat nějakou další kapitolu toho svého dobrodružství. Část příběhu, kterou hráč bude prožívat, tak tu si bude objevovat vlastně tím, jak interaguje s NPCčkama, plní jejich questy, jo, a to je ta přítomnost. A samozřejmě v průběhu hry se ten hráč bude dozvídat i něco o minulosti charakteru, za který hraje. A ta forma, máme několik nápadů, ale ještě asi to rozhodnutí není úplně finální. Máš něco, co jsem doplnil? Jo, já bych jenom to chtěl doplnit, že vlastně ono nepadlo na začátku, proč se jmenuje tohle tajemství hlubiny, tak ono to má dvojí význam, se dá říct. Ta hlubina, jak už jsem uváděl, je místo, z kterého pramení právě zlo, které ohrožuje nějakým způsobem toho hráče a jeho blízké, A druhé tajemství, co se tam právě promítá, je tajemství uvnitř hráče, respektive hlavního hrdiny samotného. Protože on vlastně, jak vstává z mrtvých, tak on pořádně neví, co konkrétně se stalo. A je potřeba, a sám vlastně si v hlavě teprve skládá ten příběh, jak jsem říkal na začátku, společně s tím hráčem. Takže on odhaluje tam z té hlubiny nejen pod tím hradem, ale i vlastně v sobě. Mluvili jsme tady právě o tom hradu, podhradí, prostě o té tvý základně. Je to místo, které bude za všech okolností bezpečný, kde budu jenom konverzovat, vybavovat se, vylepšovat něco, chystat se, a ten souboj na mě čeká jenom v tom podzemí, anebo na tom povrchu, nakonec se to taky rozroste, to nebezpečí do té základny přijde, případně já na tom povrchu budu cestovat někam jinam, než se stoupím do té hlubiny, kde mě prostě čeká zjednodušeně řečeno nějaký boj, nějaký nepřátelé. No,
vlastně ta naše hra funguje teď momentálně tak, že, nebo ta tady vize je taková, že majorita vlastně akčního, té akční adventury probíhá vlastně v té hlubině, kde je to nebezpečí. A hráč se snaží právě zabránit, aby se to nebezpečí rozšířilo i do tého základny. Nicméně my plánujeme v rámci vývoje to, že chceme rozšířit tenhle ten gameplay loop, aby nebyl čistě omezený jenom na tu hlubinu, i nahoru v nějaké formě. Nicméně snažíme se ještě pořád není úplně jasné, jak moc půjde o tohleto, jak moc budeme schopni tohleto rozšířit, anebo jestli naopak se budeme věnovat spíše jako rozšíření toho herního zážitku dole v té hlubině. Ale obecně bychom byli rádi, kdyby hráč, nebo ta vize je taková, že bychom byli rádi, aby hráč nahoře plnil i vlastně, aby měla větší důležitost to podhradí, to byly než jenom proto, aby se tam hráč postavoval, svýblad a tak dále. Ještě mě napadlo k tomu, jak jsme se bavili o questové struktuře a vlastně o nějaké formě cinematiku a tak dále, co tam bude. Samozřejmě my se snažíme tu hru dělat atmosférickou. To právě taky souvisí s tím blendem, o kterém jsem mluvil na začátku, protože ono dohromady skloubit vlastně ten hack and slash, RPG elementy a do toho ještě atmosféru, tak je právě nějaký ten pomyslný challenge, kterým my se snažíme pracovat. No a právě ta atmosféra pramení i hlavně z toho, že se snažíme navazovat v těch questech, v té questové struktuře, kde teď momentálně už jenom v tom Jedlexesu je plánováno několik desítek, tak se snažíme rozvíjet vlastně vztahy s těma postavama a tak dále, což obecně děláme právě skrz plnění těch questů, ale i s nějakým základním cutscénovým systémem k odvyprávění hlavních prvků, například začátku hry ale ovšem samozřejmě ty cutscene jako takový jsou produkčně nejnáročnější pro nás teď. Takže my se snažíme najít nějaký middle ground tak, abychom hráčovi prostě přinesli co nejlepší zážitek, ale zároveň, aby jsme nestrávili zbytečně na cutscenách produkční kapacitu, kterou můžeme věnovat tomu, ať ten gameplay prostě je funkční a co nejzábavnější. Mluvili jsme o tom, že hra stoupí do Early Accessu. Máte už v tuhle chvíli představu, jak dlouho v tom programu přiběžného přístupu může strávit? Než se dostanete k nějaký finální verzi nebo verzi, kterou byste byli ochotní označit za tu verzi 1.0? Určitě plánujeme v Early Accessu zůstat 2 roky. Samozřejmě je to plán. Realita může být kratší, může být delší. Uvidíme, jak půjde vývoj, ale věříme, že bychom se mohli trefit tady do toho termínu. To znamená v roce 2026 mít plnou hru. Pohrávali jste si i myšlenkou nějakého crowdfundingu, schánění financí jiným způsobem, nebo tohle téma nebylo na stole, protože to, dejme tomu, nebylo zapotřebí, nebo jste z nějakého důvodu byste se radši kampaním na Kickstarteru, startovači, nebo tažmo jiný službě vyhnuli? Určitě, zvažovali jsme to, ale bylo to mimo naše možnosti ve smyslu soustředění. My se potřebujeme soustředit na jednu věc, udělat ji pořádně, a říkali jsme si, že prostě uděláme tu kampaň, marketingovou kampaň, protože ve finále ten Kickstarter přece jenom je svým způsobem marketingová kampaň, vytvoří komunitu kolem té hry a podobně. A říkali jsme si, že to vybudeme spíš kolem té hry, než kolem slibů v Kickstarteru. Early Access se celkem pochopitelně nejčastěji spojí s PCčkou verzí nebo hrou, která míří na PC, na Windows. Je to, předpokládám, případ i Secret of the Deep, ale musím se zeptat, jestli kromě Windows uvažujete o podpoře dalších platform, ať už myšleno operačních systémů, Mac, potažmo Linux, případně jestli si pohráváte s myšlenkou, že by hra v budoucnu byla k dispozici i na konzolích nebo nějakých jiných zařízeních. Uvidíme, co přinese budoucnost. OK, dobře. Další docela častá otázka, kterou nám při takovýchto příležitostech kladou samozřejmě čtenáři a diváci, je lokalizace, respektive česká podpora. Jste český studio, český výváři, tak mě samozřejmě zajímá, do jaký míry se můžou český, případně slovenský hráči těšit z toho, že jim nabídnete nějaký třeba servis, který u hry od velkého západního studia není běžný. Tak to minimum, na který se český hráči můžou těšit, je česká lokalizace textů, všech textů ve hře, to znamená příběh, rozhraní uživatelský komplet,
ale bohužel momentálně nemůžu slíbit český dubbing. Jasně, dubovaná hra bude, ale teda předpokládám do angličtiny, případně nějakých jako jiných velkých světových jazyků. Momentálně pouze do angličtiny. Mhm. Ono to souvisí i s tím, že bychom si hrozně přáli ten český dubbing a v co nejbližší době. Ono to souvisí i s tou původní vizí právě celého S&T Games, který chtělo dělat hry trošku jinak, a chtělo zajímavě a chtělo dělat vlastně jako český studio s podporou českých hráčů a vlastně pro ně, do nějaké míry i pro ně. A proto byl velkým snem i našeho zakladatele, aby ten český dubbing byl co nejdřív, nicméně jak říká Vojta, nemůžeme to slíbit právě z toho důvodu, že tam je samozřejmě to produkční, ty produkční nároky jsou prostě obrovské. Jasně, chápu. Možná otázka, která se s tím mnohdy pojí od fanoušků a přichází, bylo by pro vás vůbec jako reálný zvažovat, že by třeba případně nějaký český dubbing dodatečně vznikl s podporou komunity nebo nějakých jako nadšenců? Máme tady skupiny, které prostě vytváří český dubbingy nejen do her. Nechci to označovat za poloamatérskou práci, protože to často jako obnáší velký úsilí, ale dejme tomu nekomerčně. Tak jestli i takováhle spolupráce by pro vás jako mohla být cestou, hypoteticky? Jednoznačně. OK. Dobrá, je ještě něco, co jsme si o Secret of the Deep neřekli a vy máte pocit, že by to tady mělo zaznít? Tenhle rozhovor určitě doplňuje článek, který vyšel u nás, nepochybně jsme se tomu věnovali v novinkovém souhrnu. Přesto je možný, že jsme se věnovali nějakým tématům a nechtěně minuli něco, co je pro vás užitečný. Tak teď je to podle mě ten dobrý moment se ohlídnout zpátky za těma našima uplynulýma minutama, tím povídáním a možná dodat něco, co zatím nezaznělo. Já jenom asi nahraju trošičku tady Vojtovi, když navážu na to, co jsme řešili teď, což byla vlastně super otázka s tou komunitní podporou na ten dubbing. To je určitě něco, co by nás zajímalo, tak my se s tou komunitou snažíme pracovat i jiným způsobem. A to právě rovněž souvisí s tím, co jsem říkal předtím o té naší vizi a spolupráce s těmi našimi fanoušky. My se vlastně snažíme, chtěli bychom je do toho vývoje té samotné hry nějakým způsobem i pozvat v rámci naší, v rámci našeho, tak jak chceme přistoupit k tomu, jak tu hru prezentovat. Mm-hmm. A v rámci tohoto, vlastně i v rámci naší kampaně, chystáme akci, je to taková marketingová akce, která se krásně pojí s naší hrou, nazvali jsme ji Bring the Light, protože stejně jako náš hrdina přináší svým přátelům nahoře v podhradí světlo do jejich životů v podobě naděje, stejně tak pro nás jsou naši hráči a podporovatelé tím světlem. Oni pomůžou nám s vývojem tím, že nás podpoří, ale nejenom tou finanční formou, ale i tím, že nám pomůžou se rozhodnout v některých věcech. Máme připravený a ještě stále připravujeme i další možnosti, jak naší komunitě dát možnost vyjádřit svoje preference. Nebudu teď asi jmenovat úplně konkrétní příklady, ale jednoznačně naše komunita dostane na výběr ABC, co preferujou a vlastně tímhletím směrem my se vydáme. Jasně, to znamená, do větší míry chcete ty budoucí fanoušky, začínající hráče zapojit skutečně do toho, aby pomohli formovat ten váš svět. Ono to souvisí právě s tím, proč ta hra vychází už teď po těch 11 měsících vývoje, proč vychází v tom Early Accessu, proč pracujeme i s nějakým způsobem s tím předprodem a tak dále. Jedná se prostě proto, že jsme si řekli, že než radši, aby jsme drželi tu hru pod pokličkou kvůli tomu, že prostě nějakým způsobem nám produčně nevychází původní release date, který jsme chtěli, tak to chceme hráčům naservírovat co nejdřív a vlastně pracovat s jejich feedbackem, co nejdřív nám to dovolí a vlastně nějakým způsobem společně dosáhnout toho produktu, který na tom českém trhu podle nás má své místo. No možná jedna z posledních věcí, která se toho týká, vy se v tuhle chvíli, kdy my natáčíme tenhle ten rozhovor, chystáte na Comic-Con, kde by po představení hry se právě o takovýhle věci mělo spolu rozhodovat, jaký vlastně teda bude ten mechanismus, vy tam hru budete ukazovat, budete ji prezentovat, mluvit o ní asi tak, jak si o ní tady povídá,
povídáme a následně teda diváci v publiku dostanou, teda řekl bych tu poměrně jedinečnou příležitost, rozhodnout o něčem, co ve hře bude nebo nebude? V zásadě je to tak. My vlastně budeme v sobotu prezentovat hru přímo na hlavní stage, tuším, a zároveň budeme mít na Comic-Conu vlastní stánek, kde budou počítače, kde si hráči, kteří nás přijdou podpořit navštívit, budou moct vyzkoušet naší aktuální verzi hry, budou si moct vyzkoušet kombat v hlubině, budou se moct podívat, jak ta hra vypadá a následně nám budou moct vyplnit dotazník, v rámci kterého nám budou moct dělit feedback, ale samozřejmě i navrhnout nějaké změny. Myslím si, že stihneme i tam mít konkrétní volby, takže... To zní super. No tak já vám budu držet palce, aby tato vaše prvotní konfrontace s budoucím publikem dopadla dobře, aby se to lidem líbilo a samozřejmě vám za Vortex celý přeju, aby vám dobře odsejpal další vývoj, aby se projekt hráčům líbil. Děkujeme. No, rádo se stalo. Já vám děkuji za čas, který jste věnovali tomuhle tomu povídání, že jste nás navštívili a samozřejmě nezbývá, než na samém konci tohoto rozhovoru pozvat vás, naše diváky a čtenáře, abyste se mrkli určitě k nám na web, ale zejména na prezentaci samotných autorů a pokud se vám tenhle projekt líbí, tak abyste ho sledovali. Moc krát díky, kluci. Díky. Děkujeme.